Imagina, Dara. Tak, nejenže jsem dostal díky tomu, že mám rodiče na poště balík o 3 dny dříve, ale koukej, Lukáš posílá, nebo to neřeknu, ale nějaký youtuber, vůbec nikdo neví jaký, posílá nějakýmu youtuberovi balík, tyhle, to se mu povedlo, to mě totálně dostalo. Jak jsi s tím dal takovou práci, já bych chtěl taky takový nálepky se svojí adresou na balíky. To by bylo zajímavý, mít takový nálepky. To Lukisovo je moc tmavý, ale nějak blbá vtiskárna. A dobře vytisk. Pan Hájek, který dostal ban u... Ne, to nám nemůžu dát, ty vole. Zas budou nenávidět lidi. Já si to stejně jenom dělám prdo, je to úplně jedno. Takže pan Hájek mi zaslal tady balíček, protože je to Grázo, tak mi tady poslal věc, kterou budeme dneska streamovat, budeme opravovat Bosch, který se nerozbíjí. Bosch je totiž nejlepší značka na světě, to se nikdy nerozbije, lidi. Chápete to? Nerozbije, nerozbije. Podvodník, lhář, feťák, vole, všechno, ampérák, který propaguje Parkside a nekoupí si nikdy kvalitní značku, která by se v životě nerozbila, jako je Bosch, nebo Makita, nebo jakákoliv jiná značka a schválně dělá fejkový videa, aby se rozbila. Tak, tak mě tady mělo přijít něco takového, tak to rozbalím a vám to řeknu. Pan Hájek nejenže dělá precizní výrobky, kterým nešahá po kotníku ani moje, ani nikoho jiného na YouTube. Nikdo nedělá dokonalejší výrobky než pan Hájek, tak taky dokonale balí balíček. Jako dostat se do tohohle, to byla práce jako na půl hodiny. A teď se koukneme, co jsem dostal, protože já si myslím, že to nebudu jenom spínač, je to nějaký... Aha, těžký. Kocourek tam mňouká. Slyšíte ho? No, kočourku, běž někam pryč. On chce společnost, on se muchlová dneska při snídaní a u babičky s babičkou a my jsou teďka chudáci venku a... Čau! Trlo! Kocourku! Počkej, vole, spadnem, no. Počkej, no neboj. Od pana Hájka jsme dostali. Hele, to jsme dostali nějak moc. Yeah! Tady budou asi ty spínače. Jo, kocourek dáme, volizuje bubé zase blbě. Včerejší oběd. Tady budou ty spínače. Včelička přiletěla na návštěvu. Kocourku, nezlo. Já tě vyhodím z okna. Ty vole, pan Hájek blázní. To je blázen ten pan Hájek. Originální spínače Pihli PS. Které je Pihli PS? To bude tato asi, ne? Tak no, kocourek na mém stole. Je, podívej, co děláš, pitomče! No! Lehni si tam někde! To je pitomec, ty vole, tady by mi schodil všechno. No, teď zase bude šmejdi po zemi. A pak jsem tady dostal toolbox, podívejte na to, Atlas Kopko. Iu. A novej, nemá korunu. To se také rozdělá a jsou v tom bytíky. No, od mýho fanouška a zároveň člena JMZ jsem dostal tady krabičku, já jsem ji teda rozbalil, nebo, ale je to krabička od zdroje a v krabičce od zdroje jsou dva zdroje, což je úplně super, akorát nějak jsou něco je tam na nich špatného, musím se ještě podívat co. Super je na tom to, že minimálně jeden dokážeme opravit, možná i druhý, já nevím, musím to zjistit. Zdroje použijeme na stavbu počítače do dílny. Rád bych tady poděkoval svému fanouškovi a členovi Petrovi Stojanovýmu za naplnění tady přihrádky těmito krimplovacími konektory RE45 typ lankový vodič, nikoli v plný drát. Vyznačují se tím, že tady mají dva zobáčky, nikoli v tři. Takže mu tímto děkuju, že mi doplnil zásoby, protože moje zásoby se tenčily. Tak, mám tady takovýhle donut, takže tady jsem dostal takovouhle pěnovku samolepící. Super samolepící pěnovka. Takových bych potřeboval 10 kilometrů.
Lištu, ale na jističe, který já nemám. Já bych potřeboval s těma, ale mám vlastně i s těma vidličkama, ale lišta se hodí. Má i záslepky. Tady jsou nějaký káblíky, tyhle sty, ty se hodí. Občas jsou na něčem totiž tyhle konektory. Něco od Boše dokonce. A lemovka na Trabanta. Počkej, pouznem si tady, jo, sledujte tady, nejrychlejší Tesla. Sledujte, to sleduju taky, YouTube kanál. Káblík, podívejte, ale i s nakrimplovanýma dutinkama. Trojžilovej, takový dobrý úplně. Tady je úplně, ty vogo, to je úplně škoda. Úplná škoda toho je. Úplná škoda, podívejte se na to, jak je to krásný. 5metrový kabel na COčko. Ty kráso, je to H05, mohla by to být H07, ale darovánému koni, tyjo, to je těžší než to COčko, jako. To je jediný, co má na tom COčku hodnotu. Tak. Smršťovačky jsem dostal. Ty vogo, ale dost smršťovaček, to je super. A zeleno-žlutou i, abych mohl přeznačovat. Barevný, super. Drcpásky, ty potřebuju věčně. Ale ty si tady dám. Já, kýbeldutinek, jú, aučka, ty kráso, to nebudu mít kam dát, ty kráso, tak teď ještě ty dutinkovací kleště, akorát nevím, to mě říkal Petr, že mě je objedná a možná mě říkal, ty kráso, dobře, to je donut, to je pan donut, paráda. Tak na tenhle balík od JZ Garage, což je týpek, který přestavuje Trabanta na motor z Warburga, to jsem jako nečekal, že takový člověk bude mít náhradní díly na elektromobily. Děkuju mu moc, protože na tohle jsem fakt čekal, tak jsem zvědavý, co tam bude. Protože já mám CM400 a on mě napsal, JZ Garage, kanál vám tady dám, jo, nahoru, tady budete mít odkaz na kanál od JZ Garage, který předělává Trabanta na Vabanta. To znamená, že ten motor v Warburgu. Je tam! Hustý! Super! Ale, čumte na to. Prej neví, jestli je funkční, že ho budu muset vyzkoušet. Ale vidíte to? CM400? Ne, tak je to CM300, aha. To nevadí. A dal jsem tady, dostal relátka. Ty vado, takovýhle spínače. Hustý. Co to je? Nebo jak to funguje? AC 20A 240V. DC 50. O, 50V. Ale to se mi líbí, dík. Ty vado, i takovýhle. To jsou páni vypínači. To jsou pěkně velký vypínače. Tak jo, tak ty dík moc. Tady je něco zabaleného. Je, tady je malá cihlička. Není na ní napsáno nic. Aha, ono je bez názvu. Sakra, tady sloupá nálepka. Můžu mám vědět, co to je, ale to bude nějaká stampérová. To bude vědět asi Mazda. Dvě relátka, ty se hodí. Na 230V, to se hodí. Super. A co tu máme dál? Jo, další vypínač. Další vypínač. A, o, větší IGBT. O, to je velký CM-ko. To je větší, že jo? No je? To až to bouchne tady to, tak tam našroubuju tohle. To by mělo být taky 400 ampér, ne? A proč je to tak větší? Tyvá, tohle by tam, to by tam bylo úplně nejlepší. Takže děkuju tady fanouškovi JZ Garage za tyto hodnotné dary. A já nyní můžu elektromobilovat. Tak, máme tu další donate. Jo, tady máme dopis, tohle nečti ve videu, to je dobrý, 25.8. Ty kráso, to si děláš srandu, to šlo 14 dní ten balík,
Nazdar Amperáku, zasílám ti pár věcí, co by se ti mohly hodit. Použijem na elektromobil, máš super podlu, tak jen tak dál. Pepa Čech. Díky, Pepo. On mě napsal, že se nebude zlevit na zmínění ve videu. Že to nemám čisté video. Tak to je dobrý. Takže já jsem dostal sportovní, aha. Jo, věc, kterou nepotřebuju. Jú, trafo! Takže sportovní filtr na Pioníra, to dám Milleroy, na Felicit. To by Standa mi to bude závidět, 120kař. To dáme na Peugeota třeba. Pak tady mám nějaký gumy, to bude asi k tady tomu sportovnímu filtru. Hádám. Nevím, na co je na něm sportovního, jako to mě můžete vysvětlit, co je sportovního na takovým filtru. Já bych řekl, že naprosto nic. Takže tady máme, jo, a tady se asi mezi to dá nějaká hadice a tohle to je asi, aby se to ne... A je to taky gumový. Takže tady máme sportovní filtr, takže děkuju, nevím, na co ho použiju. Ale mohla by to být takový stínítko na lampu. Že kdo to dá žárovku takhle. Dostal jsem dvě zásuvky, ty jsou super. Paráda, přidělaný k sobě, to se hodí do dílny. Tady nějaká tajná krabička. Je, germánium, je, vagíny. Vagíny mám rád. Vagín není nikdy dost, to já spotřebávám, pravidelně potřebuju vagínu. Jo, germániový tranzistory, tak to je masakr. Vybral jsem z toho vagíny a teďka nevím, co s tím zbytkem. To si někam dám do krabičky, anebo to dám kamarádovi, protože ten to hromadí. Ale děkuju moc, vagíny se hoděj, germánia taky, minimálně ne mě. Takže to když tak, když mi bude potřebovat, tak poslouží. A toroid! Toroid JK Ultra 12 0 12 3 ampér, kdo pak po mně touží? Pepa. Tyhle trafíčka se hodí, trafíček není nikdy dost. Teď jsem kupoval v Holicích zase nějaký trafíčka, co se mi líbily, hodili. Tak tady děkuju moc. No a už tady mám už jenom lampičku nějakou. Na tři tuškovky. Baterie slaný. Teda mikrotušky, takže tam se dá dát litiovka krásně. No, nějakou z mobilu. No, tuhle, v Olympuse. Kdo ví, jestli bude ještě dobrá. A to by tam mohla být. Díky, díky, díky. Za donuty. A zásuvky si dám do dílny. Ty se mi tam budou hodit, ještě jsou také krásně krytý. Nebo si je dám ještě ven, to nevím. Ale spíš asi do dílny. No, nevím, kam si je dám, někam si je dám. Tak jo, tak dík, dobrá vílo. Za donuty.